Návrh programu jednání. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu za druhé čtvrtletí roku 2018. Dvojka. Přijetí dotací. Trojka. Rozpočtové opatření 4/2018. Pětka. Usnesení ZM 16/4/2015 týkající se dotací a strategického plánu. Šestka. Majetkové vyrovnání v lokalitě Kolonie. Sedmička. Prodej pozemku parcelní číslo 105 u Matky. Osmička. Změna územního plánu číslo 6. A za deváté je to bod různý. Kdo je pro přijetí navrženého programu jednání? Proti, zdržel se. Zapisovatel jednání.